Ahoj, tak jsem dneska dorazil do nový cíl a to je Hanácké stezky. Jsou tam nějaký 2 kilometry traily, 3 traily, zelený, modrý, červený. Tak pojďme to zkusit to natočit. Tak na začátku trailu začíná to tak. Tady je hlavní vchod. Tady jsou takové krásné lavičky. No a tady je základna. Toto je nějaká pěší zóna. No a pojďme se podívat na to, co nám nabízí Hanácké stezky. Start začíná zelená lajna, modrá, červená. Jede to tak až k cílu. Tady je popis těch trailů. Exi okruh, modrý trail a červený trail. Pomalu a... Tak, jdem na to. Kořínky. Hopla. Vrátíme se po zelené.